do rukou. Vaši nepřátelé jsou bezpečně poraženi a hluboce poníženi. Nyní vás, vaši zvědové, informují, že se formuje nová armáda zlotřilců na severozápadě, aby se vám pomstila za hanbu způsobenou Murbachovi. Nyní se cítíme dostatečně silní, abychom se mohli sami vrhnout do útoku. Měl byste zaútočit na tuto armádu a překvapit ji dříve, než se stačí uspořádat. K tomu budete potřebovat množství lauenburgových kopiníků hrdinného sboru, který se k vám připojil. K vašim službám. Pochodem. K vašim službám. Připraven. Podle rozkazu. Pochodem. Poslouchám. Připraven. Útok na nepřítele. K vašim službám. Ano. Pochodem vchod. Útok. Podle rozkazu. Pochodem. Poslouchám. Útok na nepřítele. K vašim službám! Se mnou! S radostí! Pocelte! Pochodem! Připrav! Dopředu! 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 K vašim službám! Se mnou! Vchod! Ano! Palte! Palte! Za mnou! Útok na nepřítele! Pohyb! Dopředu! Pochodem vchod! Ano! Pochodem vchod! Podle rozkazu! Dopředu! Pochodem vchod! Za mnou! Jdeme! Ano! Připravil! Útok! Do boje! Pal! Palte! Halte! Zbavte se jich!